Asi není třeba příliš zdůrazňovat, že Bílá hora a vůbec porážka stavovského povstání znamenala skutečně velkou proměnu v českých dějinách. Konec konců o tom svědčí skutečnost, že tato událost dala název dvěma epochám raně novověkých dějin. Existuje terminus technicus, který je ovšem naprosto obecně srozumitelný i pro laiky, tedy doba předbělohorská a doba pobělohorská. Takže bělohorskou bitvou, respektive porážkou stavovského povstání se skutečně mnoho změnilo. Ovlivnily se politické dějiny, byla to velká změna v náboženské problematice, částečně také v sociálních dějinách, ale i další oblasti historického vývoje, ku příkladu ekonomika. Stavovským povstáním vyvrcholily dlouhodobé konflikty, které vlastně v českém státě existovaly už v 16. století. Jednalo se o takový souběh dvou záležitostí. Především o konflikt na poli, řekněme, politickém, a ten doprovázel konflikt náboženský. Politický konflikt mezi českými stavy a panovníkem probíhal v prostředí smíšené vlády. Nazýváme to imperium mixtum, smíšená vláda panovníka a stavů. A v podstatě obě dvě strany se snažily z té vlády, z toho podílu na moci, získat co největší podíl. Co se týče náboženského konfliktu, tak ten se v českých dějinách táhl vlastně téměř dvě století. Jednalo se o to, že většina stavovské obce byla nekatolická a naopak panovníci z rodu Habsburků byli katolíky. Takže zde stojí jaksi většina stavů nekatolických proti katolickým stavům, kteří byli podporováni tou Habsburskou dynastií a měli samozřejmě také podporu těch velkých katolických mocností, jako byl ku příkladu španělský král, samozřejmě také papežství a další evropské katolické země. Takže ta katolická strana byla sice početně nesrovnatelně slabší, ale hlavně na přelomu 16. a 17. století získává politický vliv, který byl vlastně neúměrný té její velikosti. Pro oba konflikty je důležitá skutečnost, že byly propojené. To znamená, to katolictví bylo spojené s Habsburky a tedy okruhem jaksi jejich věrných částí té stavovské obce, malé části šlechty hlavně. A naopak ty různé nekatolické konfese, to byla otázka té většiny české stavovské opozice. Takže ve chvíli, kdy potom vypukne ten velký konflikt v českém státě, české stavovské povstání, tak vlastně jeho příčina je, nebo bezprostřední příčina je náboženská, i když se jedná o konflikt v jádru vysoce politický. Dopady porážky českého stavovského povstání na český stát a na společnost můžeme rozdělit do dvou takových okruhů. Jednak jsou to bezprostřední dopady, tedy to, k čemu došlo hned po Bílé hoře v souvislosti s obsazením pražských měst a potom s trestáním tedy těch takzvaných rebelů. No a potom druhý okruh, ten je dlouhodobější, to jsou právě ty dlouhodobé dopady. V podstatě jedná se o rekonstrukci českého státu a hluboké společenské proměny. Jaké byly bezprostřední důsledky bitvy? Sama bitva na Bílé hoře ukázala jednu nesmírně důležitou věc, totiž, že české stavovské povstání se vlastně vyčerpalo. To, jak rychle se stavovské povstání rozložilo po bělohorské porážce, to, že vůbec nebyla snaha nějakým způsobem bránit pražská města. To, že zvolený panovník Fridrich Falcký odjel hned v den bitvy z Pražského hradu v takovém chvatu, že tam zapomněl několik vozů se svými věcmi a druhý den potom opustil tedy úplně Prahu a v zápětí i Čechy a vlastně české země do nizozemského exilu, tak to svědčí o tom, že stavovské povstání skutečně bylo již na hraně svých schopností a možností a
vlastně ta Bílá hora, ta porážka se může jevit jako taková poslední rána právě tomu rozkládajícímu se povstání. Stavovská armáda byla špatně placená a co se týče morálky, tak tam byla velice jaksi pokleslá morálka a zřejmě i únava z toho dlouhodobého konfliktu s Habsburky. Na druhé straně habsburská strana byla v mnohem lepší kondici, zatímco čeští stavové nezískali větší, výraznější mezinárodní podporu, tak naopak ti Habsburkové měli podporu svých španělských příbuzných. Můžeme bezkratce říct, že na Bílé hoře vítězí mimo jiné i španělské zlato. No a současně také měli podporu katolické ligy, protože na Bílé hoře vlastně proti stavovskému vojsku bojují dvě spojené armády, tedy císařská armáda a právě ligistická armáda, to znamená armáda německých katolických knížat. Když 9. listopadu 1620, tedy den po bitvě, vstoupilo do Prahy vojsko nebo vstoupila vojska vítězů, tak se vlastně mnoho nedělo. Ale začalo se dít v následujících dnech a hlavně nocích, kdy začaly být plundrovány pražské domy. Nejprve se jednalo o paláce takových těch exponentů stavovského povstání, ale časem se vlastně plundrovalo téměř všechno, zdivočelá soldateska pochopitelně po nocích řádila. Takže to byl první takový velmi, velmi bolestný okamžik, ovšem ten se týkal hlavně tedy těch pražských měst, ale ono i po Čechách v této době se rozjíždí vlastně ta císařská vojska a dochází k plundrování a dobývání dalších lokalit. Potom tady byla skutečnost, že se vraceli z exilu katolíci. Záhy po Bílé hoře přichází jezuitský řád, který byl vypovězen na počátku stavovského povstání. Vracejí se také někteří katoličtí politici z exilu a jsou rekonstruovány městské rady prakticky do stavu před stavovským povstáním. Vlády se tady ujímá vlastně zástupce císaře kníže Karla z Lichtenštejna, který je potom jmenován jakýmsi místo držitelem Českého království. To jsou všechno okamžiky, kdy ti poražení začínají pociťovat jaksi svou porážku. Ovšem teprve v únoru roku 1621 dochází k zatýkání. Jsou pozavíráni lidé, kteří se exponovali v tom stavovském povstání a připravuje se velký soudní proces. Ten potom probíhá na jaře roku 1621, vrcholí velice krutými rozsudky a potom tedy jejich provedením ve staroměstské exekuci 21. června roku 1621. Masová poprava na staroměstském náměstí měla z hlediska vítěze Ferdinanda II. Několikerý význam. Byla to nesmírně krutá záležitost, všichni víme, že jí padlo za oběť tedy 27 takzvaných českých pánů, i když z toho panského stavu byly pouze 3. Ale důležité je, proč to Ferdinand takto udělal. Mělo to několik významů. První význam byl symbolický, byl to vlastně vzkaz celé Evropě, že se panovník, že panovník zvládl tu situaci v českých zemích a že se zde pevně ujímá vlády. Druhý vzkaz byl do zemí Habsburské monarchie. Totiž v podstatě tím bylo řečeno, že rebelovat vůči Ferdinandovi II. Se nevyplácí. Potom to bylo vysloveně praktické opatření, tedy fyzická likvidace protivníků a současně také pomsta. Ta pomsta je do jisté míry pochopitelná z toho důvodu, že české stavovské povstání vlastně rozmetalo tu stavbu, kterou Habsburkové tady budovali téměř 100 let, to znamená Habsburskou monarchii, založenou Ferdinandem I. roku 1526.
No a potom je tady ještě jeden okamžik a to je skutečnost, že Ferdinand II. Byl vlastně z českého trůnu sesazen. Byl sesazen, předtím už byl přijat zemským sněmem, byl korunován českým králem v roce 1617 a v roce 1619 byl sesazen a takové sesazení bylo v tehdejší Evropě chápáno jako crimen lese majestatis, tedy urážka veličenství. A právě ten zločin urážky veličenstva byl zločinem hrdelním. Čili to také samozřejmě mělo svou logiku v těch brutálních trestech, k nímž tady došlo. Staroměstská exekuce ovšem nebyla trestem jediným. Kromě těch poprav došlo také k trestům vyhnanství, k trestům vězení a potom zde byl trest, který v podstatě zasáhl naprostou většinu české stavovské společnosti, hlavně tedy šlechtické společnosti, ale i královská města. Jednalo se o konfiskace. V roce 1622 na jaře vyhlásil Ferdinand II. Takzvaný generální pardon pro Čechy na podzim téhož roku i pro Moravu. O co se jednalo? Panovník se v podstatě zavázal, že už nebude pronásledovat nikoho za podíl na stavovském povstání, ovšem za té podmínky, že se ti stavové dostaví ke zvláštním komisím, které byly připraveny a tam, že bude posouzena jejich vina a že zaplatí také úměrně té vině nějakou pokutu. Říkáme tomu konfiskace, protože velká část šlechty, týkalo se to v Čechách a na Moravě celkem téměř tisícovky lidí a také královská města, byly připraveny o majetek nebo o část majetku, větší nebo menší část. Co se týče těch kritérií, ta byla nastavena velmi přísně, protože v podstatě, aby člověk propadl alespoň části majetku, tak stačilo, když v době stavovského povstání platil českým stavům daně, berni. Tím pádem on vlastně jakoby uznal, že ti stavové legálně vládnou a už byl v podstatě zahrnut do těch konfiskací. Samozřejmě bylo možné se z toho pro nekatolíky do jisté míry vykoupit nebo ulehčit si postavení konverzí ke katolicismu. Konverze ke katolické víře nás přivádí vlastně k té druhé části dopadů a to k těm dlouhodobým dopadům stavovského povstání a vůbec tedy Bílé hory. Jedná se o to, že Ferdinand II. Se postupně rozhodl, že v českých zemích provede plošnou rekatolizaci, že všichni poddaní se budou muset srovnat ve víře s panovníkem, budou se muset stát katolíky. Tady v době předbělohorské se odhaduje, že bylo zhruba 80% nekatolického obyvatelstva a ti všichni tedy museli přestoupit ke katolické víře. Důvody tohoto rozhodnutí byly dvojí, v podstatě politické i náboženské. Ten politický důvod byl naprosto jasný. V podstatě za ním stála velmi jednoduchá úvaha. V českých zemích bylo náboženství po několik století jaksi polem odporu vůči panovníkům jiného vyznání. Hlavně v tom století 16. Habsburkové naráželi na tu nekatolickou opozici. Pakliže se všichni stanou loajálními poddanými, tedy stanou se katolickými věřícími, tak se vlastně toto pole odporu ztratí, zmizí, vyšumí. Druhým motivem Ferdinanda II. Byla jeho zbožnost, tedy náboženský motiv té rekatolizace. On jako velmi věřící, silně věřící katolík, v podstatě v intencích morální teologie byl svými jezuitskými spovědníky po celý život poučován o tom, že jestliže je někdo vyšší, tedy ovládá nějaké poddané a může zachránit jejich duše, tak učinit musí. A pokud tak neučiní, tak může uvést do nebezpečí svou vlastní duši. Je to otázka spásy, která byla velmi důležitá v době nastupujícího baroka. A Ferdinand II. Jakožto panovník, tedy jestliže mohl jaksi zachránit duše svých nekatolických poddaných tím, že je přinutí konvertovat ke katolictví, tak to musel.
musel udělat, protože jinak by tedy byla v nebezpečí jeho vlastní spása. Je to ovšem něco, co vidíme i na druhé straně, na té nekatolické, tam zase byl také motiv spásy a tam zase se jednalo o to, že zatraceni budou samozřejmě ti katolíci a spasitelné je pouze nějaké z těch nekatolických náboženství. Čili to jsou vlastně dvě strany jedné mince. Rekatolizace samozřejmě představovala velmi drsný zásah do toho společenského života. Jednak byli lidé nuceni konvertovat ke katolictví, to znamená, byli nuceni vlastně zpronevěřit se mnohdy i víře svých předků, chápali to jako určité znásilňování svého svědomí. A na druhé straně také to vedlo potom k velkým exilovým vlnám. A samozřejmě tedy k úbytku těch elit, k úbytku intelektuálních špiček obyvatelstva a podobně. Nejvýraznější součástí této dlouhodobé proměny českého státu byla vlastně rekonstrukce českého státu na legislativním poli. V roce 1627 pro Čechy a o rok později pro Moravu bylo vydáno takzvané obnovené zřízení zemské. To je vlastně jakýsi zemský zákoník, svod zákonů, mezi nimiž byly také zákony, které charakterizovaly a určovaly jaksi systém vlády v zemi. A právě tyto zákony byly pozměněny. Obnovené zřízení zemské bylo na rozdíl od předchozích zemských zřízeních, ta tradice tady byla vlastně od konce 15. století, tak toto obnovené zřízení zemské bylo vydáno čistě z moci panovníka. Ta předchozí zemská zřízení, to byl vždycky takový kompromis mezi vůlí panovníka a stavů. V podstatě ta předchozí zemská řízení odpovídala právě té smíšené vládě, tomu imperium mixtum. Ale po Bílé hoře panovník vydává ze své vůle obnovené právo a zřízení zemské a toto zřízení je vydáno vlastně nebo připravováno s minimální znalostí stavů. Ono bylo před velkou částí stavovské obce prakticky utajováno. Jen málo těch katolických exponentů stavovských vědělo o jeho přípravách. Důvody vydání tohoto obnoveného zřízení jsou zachyceny v jeho preambuli. Je to klíčové vlastně pro celé ty proměny, protože Ferdinand II. Tam píše, že České království a markrabství Moravské tedy vstoupilo do povstání in forma universitatis, to znamená všeobecně. To je v podstatě motiv kolektivní viny. A není to tam sice vysloveno, ale v podstatě obnovené zřízení zemské je takovým kolektivním trestem za toto všeobecné povstání. Ferdinand II. V obnoveném zřízení především kodifikoval dědičnost českého trůnu pro Habsburskou dynastii. To znamená, vlastně vzal českým stavům možnost svobodné volby panovníka. Dále si tam panovník vztahl na sebe právo inkolátu, to znamená udělovat obyvatelské právo cizí šlechtě, která se chtěla usadit v Českém království. To dříve měly jaksi zemské sněmy. Teď o tom rozhoduje panovník a to je také důležité právě pro odměňování nejrůznějších vojenských velitelů, třeba v době 30leté války, tím, že získávají statky a se stávají členy stavovské obce českých zemí. Další velmi důležité opatření se týkalo zemských úřadů. Zemské úřady v minulosti byly záležitostí, která opět byla ovlivňována jak stavy, tak panovníkem. Zemské úřady se stávají od této chvíle vlastně královskými úřady, je tam stanovena pevná funkční doba. Panovník v podstatě je tím hlavním, tou hlavní silou, která o jejich obsazování rozhoduje. A také samozřejmě ti úředníci jsou odpovědní především jemu. Z hlediska náboženských proměn je v obnoveném zřízení také uzákoněno katolické náboženství jako jediné křesťanské povolené náboženství v Čechách a na Moravě a současně duchovní stav se stává
prvním stavem. Dokonce je to tak, že v Čechách se vrací na zemský sněm, kde od husitských válek vůbec nebyl. Na Moravě sice na tom zemském sněmu byl, ale v takové nižší kurii s městy, v té třetí kurii až. Takže v obou dvou případech na tom zemském sněmu se duchovní stav stává tím hlavním prvním stavem. Kdybychom měli ty proměny českého státu a společnosti po Bílé hoře zhrnout, tak bychom především museli říct, že se jedná o období, kdy skutečně velice zesílí panovnická moc. Česká stavovská obec, která v minulosti v době předbělohorské byla, řekněme, protihráčem, důstojným politickým protihráčem českých králů, tak se stává vlastně jejich nástrojem. To znamená, že definitivně mizí ono předbělohorské imperium mixtum, smíšená vláda, a pro tento typ vlády se někdy užívá pojem v pobělohorské době, tedy barokní nebo panovnický absolutismus. Dochází k těsnějšímu nebo k těsnému zapojení českých zemí do komplexu habsburské monarchie, ale to neznamená, že by česká státnost byla likvidována, že by česká státnost zmizela. Vůbec ne. Habsburská monarchie je stále personální unií. To znamená, že panovník vládne v českých zemích z titulu českého krále. Symbolem české státnosti přímo ve vídeňském prostředí je nejvyšší kancléř českého království, který je vybírán z české stavovské obce, a v české kanceláři, která tedy byla přesunuta do Vídně, vlastně hájí zájmy českého království. Ono to je vlastně jakési ministerstvo pro české záležitosti a panovník z titulu českého krále vydává nějaký patent, tak v takovém případě vždy ho kontrasignuje, čili spolupodepisuje právě nejvyšší kancléř českého království. Samo obnovené zřízení zemské, které v podstatě ubralo politický vliv české stavovské obci, bylo také symbolem toho českého státu. Upozornil na to historik právních dějin Valentin Urfus, že totiž obnovené zřízení zemském v podstatě bylo i přes veškerá negativa výrazem suverenity toho českého státu. A bylo takovým právním základem a určitým symbolem českého státu, stejně jako třeba byly korunovace českých králů, které právě v 17. a 18. století měly pro to české prostředí nesmírně silný symbolický význam.